Město se snaží zlepšit výhled na dominantu našeho města Svatou horu. O tom jsem si povídala s místostarostou Václavem Švendou. Na radě se také probírala přebujená zeleň okolo Svaté hory. Jak to dopadlo? Rada města se zabývala studií, kterou si město Příbram nechalo zpracovat pro lokalitu Svaté hory. Jedná se o další etapu zkvalitnění dálkových pohledů na Svatou horu a rada města s touto studií vyslovila souhlas. O jak razantní zásah se bude jednat? Jedná se o velmi decentní zásah. Studie byla konzultována s orgány památkové péče i životního prostředí, ochrany životního prostředí a jedná se o odstranění nemocných stromů a stromů nevhodných z pěstebních důvodů. Na základě studie se odstraní 49 kusů stromů a stromků z havarijních, zdravotních a pěstebních důvodů. Dále se odstraní 6 kusů stromů, které výrazně ovlivňují dálkové pohledy na baziliku. 300 staletých stromů budou na městském pozemku ponechány. Studie nedoporučila celkové odlesnění Svaté hory, protože takový zásah by přinesl i zvýšení hluku v areálu. Stromový porost tlumí rušivé zvuky a celý areál by pak přišel o svoji výlučnost, která je dnes dána právě absencí přímé spojitosti s moderním městem. Jaký je další postup a kdy se dá očekávat zahájení práce? Teď bude probíhat správní řízení, které je vlastně v moci orgánů státní správy a těžko se dá odhadnout, kdy začnou práce. Tak jak jste mohli slyšet, probírka stromů okolo Svaté hory by se mohla uskutečnit už letos. Bude však ještě záležet na orgánech státní správy.